Tak, pojďme na TSS. Co to je? Proč to má v názvu SS? Šmada, to je tragédie. TSS. TSS Group. Tak, podíváme se. Rozumíme bezpečnostním? To asi není ono, ne? Strana? Trikolora. jsou svobodní soukro Trikolora svobod, to se tak blbě vyslovuje. A první odkaz je Wikipedie, jo. <laughs> tak teda. A víte, co je na tom nejbrutálnější. No, to vám radši říkat nebudu. Trikolora, takže to je kde? Toto je ono. Programy do voleb. To nevypadá jako jejich stránka. Právo žít? Volím trikol. Co to je? Kde jsou ty stránky? Právo žít? Jsou jejich stránky? Oši oni mají. Uh, proč si nedali teda název Právo žít? Uh, oslovujeme vás všechny. Situace je vážná. Oši to chce znělku nejdřív. Já už nemůžu. No, a jdeme teda na tu trikoloru svobodní soukromnici TSS, pojďme na to. Váš hlas propadne, nepropadne. 5%, 5, 5, co to je? Prože to písmem? Jo, tak to jsem si myslel, že mě uh, přísaha bude učit uh, jako písmenka, jako uh, ten oční test. Tak trikolor pro vás má připravený ještě jako jiný IBR ibr test na oči. To je už jako by. To je, je velikost písma 4 mm. Pytle, kdo to jako tam dal a řekl: Jo, to je dobrý. Chtěl bych vidět to člověka. Uh, oslovujeme vás všechny. Situace je vážná. Bráníme. Jo, a pak tady máte. No, to je přesně. To je přesně. To je takhle. Přijdeš. Sundáš si brýle a teď jedeš, jo? No, a vidíte tam něco? E, vidím. Váš hlas nepropadne. No, super, super, a dál? A dál to nepřečtu. Vynikající, vyhráváte první cenu. Slepý volič. A pod těch dém, pod těch dém, no. Tak, hoši, toto bude opět trága, Co to je? Což to vypadá jak? Ty pitlo, to vypadá jak něco jiného, ale... To mě teďka připomnělo Milf Trailer. No, to je jedno. Takže, máme tu teda hodně vibrantní barvy a velice profesionálně upravený fotky. Jakože až jakoby hardcore. Jo? Tohle je, tohle je velký protipól strany Moravané, kde to máme jaksi po domácku ale, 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 odjel jsem myškou nahoru, kde na mě čekal neviditelný pixel, pixel line, která spustila další vyskakovací okno. Tentokrát opět zvolili super miniaturní písmo, děkujeme za to. Odcházíte, získávejte aktuální zprávy, situace je vážná, bráníme normální svět a vaši peněženku. Ty Zatím tohle je nejvíc invazivní stránka, co do vyskakovacích oken jako se týče. Co se vyskakovacích oken týč, týče. Nahoře je tricolora vlevo, ale zahradníková, která je z trikolory, je uprostřed, to mohli pořešit. <laughs> to si až ta ani nevím. <laughs> Takže to po, přeházeli to, jo? Ale oni chtěli dát ty... A já nevím, jak to chtěli udělat. Takže počkej. Nahoře je trikolora. Takže ona je z a svobodní, to je kdo? Soukromící je tady ten Bayer, ne? S, já nevím, hoší. Nebo to je, to je kdo? To je svobodní? Ono, je, to je svobodní, jo, a soukromící je Vondráček a Majerová je, co? Trikolora. Takže to přeházeli. <laughs> tak to je moc, hoši, to je, je přesně ono velice dobrý postřeh, díky za něj a tohle je opět zase pouze takový to cítění, víš, že si máš pro to vlohy, pro, pro, tu tvorbu, nebo jako jestli to tam plácneš, ale mají pěkně upravené fotky. A na to se samozřejmě jdeme podívat zblízka. Tak je to tam vložený jako JPEG. JPEG. A mají ho nazvaný i dokonce. Tricolor a svobodně soukromící pomlčka header. JPEG. No. No. Toto mi normálně připomíná, jestli znáte ten seriál How I Met Your Mother jak tam Barney vyprávěl o tom šíleným pohledu. Ne, jak tam říkal, že jo, holky, co mají velký prsa, tak jsou buď to šílený, anebo, jak to říkal, nějak jako, že to, a že to je nějaký šílený pohled. <laughs> Slušný ořez vlasů? Jako jo, má to pěkně udělaný. Je to pěkně udělaný. Jo, tak tady jako ne, to nemá chybu. To nemá chybu. Mám dojem, že tam dělali pleťovku. Asi to aj dělali jako pleťovku, tam házeli. Co říkáte na postoj založených rukou? Nevím. Nosí se to pořád. Tak, Remax by mohl povídat o těch postojích na jejich billboardech. <laughs> uh, tak, um, co tu máme? Odebírejte novinky. Takže jim jde hlavně o to, aby odebírali novinky. Jinak. Super sympatický úsměv, perfektní, jak z fotobanky. Tady ten pán, tak je asi dobrý. Slečna to rozářila, jo, ale hlavně ty bar, ta barva těch vlasů. Jako mohl by možná grafik mírně ubrat, Jo, mírně ubrat, trochu se rozjel tady v tom, je to jako vibrant color, tam hodil prostě slider doprava, kam to šlo, Nebylo to úplně tak potřeba, protože když se podíváme na kompozici té stránky, jo, já tady oddělám váš chatbox s dovolením na chvíli a svůj ksicht. A podívejme se na kompozici. Co vám na tom přijde divného? Co vám tam nesedí? Ano, vypadá to, jak kdyby zadavatel měl větší slovo než grafik. A to z toho důvodu, že obvykle zadavatel, každému zadavatel, zadavateli je logo pořád malý. Každý logo je mu malý, jo. To je něco takového, jako když přijde, já nevím, muž v potřící se k doktorovi a řekne mu pane doktore, mně připadá, že je moc malý. <rý> jo, prostě je moc malý. Takže, hoši, já myslím, že ty loga what the hell, proč to dělaj? Proč to dělají? Je teda účelem, abych si je zapamatoval podle loga? Není snad lepší to nějakým způsobem nakopnout Abych se zapamatoval podle něčeho, co chtějí říct světu, a ne, že tam jebnou logo v největší velikosti, co jde. Já se to snažím zmenšit, ale zatím jsem neúspěšný. A! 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 Takže já vám dokážu, že to logo může být na. Děbelských 66%. Vypadá to pořád dobře a jak mě to jakoby neštve. Pojďme na obrázek. Ten Takže dáme obrázku uh, max vid 100%. Obrázku dává max width 100%, ten necháme takhle. Teď to máme trochu vyosený. Uh, tak jo, dobře, Trikoloru koloru teda, jestli můžeme. Element, to máme takhle, ale on to asi je vystředěný možná, jako není. Není úplně. Jo, ono se to rozbije, když to začnu. Dobře, nevadí. Nebudem na to teda šahat. Takhle jo, víš, a já nevím, jo, odebírat, Oni chci chcou dělat jako e mailový list v době, kdy jedou sociální sítě, kdy prostě to mají valit přes sociální sítě a ne přes nějaký e-mailingy. Oh. Ale dobře. Ale ne. ne. Prostě toto není dobře. Jak to, to není dobře prostě. Pryč. Prostě nás odstraní někdo ten e-mailový, ten, tady ten, tady tu šmucku. Děkujeme. Ježíš, že jsem si oddychl. Vypadá to o něco líp, ale pořád mi tam něco chybí. Jo, jakože ano, někdo to tady psal, chybí tam claim. Ano, Míša uh, Je pondělí. Mám pocit, že chtějí hlavně využít magnet. Hlavní je mu, můj e-mail. No. A pořád je ta fotka malá, že? Zalezla taková, jak kdyby tam byly prostě, nevím. Jeníček a karkulka mi to připomíná. Počkej, jedniček a karku. Jedniček a mařenka? Já už jsem z toho zblblej. A to je co? A jdou za dědečkem. Ne za babičkou. Jo, takhle. Ne, to je pan Hajnej. Ježíš. Jasně. Že jo? Je normálně mě to připomíná jak je mařenka nebo... A karkulka. Karkulka taky. péro za kloboukem, že jo, že to je jako z nějaké pohádky. Tak jdeme dál, Ty to bylo tak náročné, že jsem nemohl zaskrolovat níž, to je, ale, to je špatný signál. A co toto je? To tady se bude konat pohřeb? Nebo tady se bude někde dělat nějaká konstrukční jako práce, že to tady mají celý takový hnusný jak od blata? Proč? Proč udělají moderní design fotky? Perfektní barvy. Hoši, toto se mi líbí, ale pastelové barvy. To jako je dobrý. Nebo takhle. Oni mají bílé košile, nebo ten má modrou, ale ona má takový dopast. Ona je perfektně oblečená. Hoši, a i ten stříže, Kde to chcete najít? V jakém butiku? To jen tak nenajdeš takový kousek. Holky. Jo? Musíte hledat. Ale když se podívám na ten proč, tam pod to dají takový humus. Jak kdyby jsem tam někde dělal kompost. Už Dneska to je fakt náročný. Dejte like nebo pošlete peníze. To toto je náročný jak svině. A ten background teda jak? No pane, ten background jsme tady jako nějak chtěli udělat, ale on se pak neudělal. Jo. Samozřejmě, že to opravím. Jo, nemáte záč fakturu pošlu následně. Jo. Vlasový písmo. Ještě tam je tolik chyb? Já nevím, a já nejsem grafik nějaký extrémní, ale prostě takový věci vidím na první pohled. <laughs> a to nejsem nějaký jako Uber grafik, jako to, za to se nepovažu. Ale jako až tak, jo. že to tam nechaj. A prostě kde to mají ten fond? Je monzerát? Font Wave. Už to chápu, proč to dávali vlasovým písmem, no. Protože to vypadá jinak blbě. Tak velikost. Takhle. Takhle to má být. Ne šestnáctkou, ale dvacítkou. Přátelé, pojďme si to srovnat před a po a už budeme pomalu končit, protože to jako mě z toho trefí. Před. Tady je už je vypravujou na poslední pochod. Po. Proč je tady zase zdi... Jo, prostě nás můžete tam za ten old buton, který se tam dával v roce 2005. Jo, jo, pohoda. divím se, že tady nemají na boku sl sl slider sdílejte na sociálních sítích, takový ten vše v cuclej. Ud mi ty logo tady přijdou úplně a ten domeček tady, to má symbolizovat co? Chybějící logo a návrat na hlavní stránku, že? Triple Davidov, o tom se budeme bavit na členském streamu, to tady nebudu rozebírat. Věci, co se týkají čojky a mojí komunikace s něma a další podrobné, velice podrobné a velice výukové záležitosti se řeší na členských streamech. Samozřejmě zvu všechny, kteří se chtějí opravdu jako hardkorově vzdělat. Jo? A jak mě asi znáte, tak já když po něčem jdu, tak jdu úplně jako na kost, ale úplně totál. A dotáhnu to maximálně do konce. Uh, teďka probíhá nějaká kauza, můžete si je, uh, přijít podívat na členský streamy um, a tak dále, volám na čojku a takové různé instituce. Uh, jdeme dál. Lepší ne? Naši lidé jsou taky vaši lidé. Asi dobrý, asi dobrý. Takhle, že si držel, hej, to jim musel někdo říct, ten, ten postoj znám, té, z té aplikace. Um, no. Pořád mi ale přijde takovej strašně jakoby nesoulad tom v té velikosti, jo. Oni jsou tam malinci, trpaslící a ty texty jsou obří vedle nich. Víš? Co to je? To je sádrovej trpaslík někde? Proč ho dělají tak malý? Proč oni udělají tu ženskou, tady mi přijde malá. Proti tomu textu a tomu mega butonu, jo, který u tady za chvíli zašlápne, nebo co to má být za. Co si proti mám představit? A pak je tady Boris, který je ještě menší, a už se cítím nekomfortně u toho, jaký zvláštní. Navíc je ramena ramenama natočený na, na levou stranu, a text je pravé. Proč to neudělali naopak? Jo? A pak tady mají Petra Bajera, který na tom je nejhůř, teda. Co se týče teda, že grafik ho asi neměl moc rád, jo. Ten ho zmenšil úplně jak nějakého pídižvíka. Bohužel, jo. Musíme mu dát trošku okázalejší postavu, kterou si zaslouží právě. Jo, a víc to nejde, jo. Dobře, no. Lepší, ne? <laughs> Je stačilo to jenom vyposunout, kam to šlo? <laughs> sledujte to. Ach jo, ty vole. Proč ho tak malý u toho? On tam má nejmenší slovo teda, jako to má vyjádřit tu grafickou úpravu. <laughs> Petře, snaž se trochu víc a budeš větší. Tak. Články a, a. Hoši, já nemůžu, ty, Já nemůžu dneska. To jsem v životě neviděl. Jako tohle je fakt poprvé v životě, co to vidím. Že někdo udělá nadpis. <laughs> a Ačko mezi tím neudělá dučtě.. <laughs> to jsem v životě nikdy neviděl. To je normálně dneska poprvé. First time. Hoši, Všechno je jednou poprvé. A ještě to mají takhle zajímavě udělané. Dívejte se na ten kód. Články jsou v Bčku, Pak je Ačko osamocený tady pionýr na stráži. A pak je to ve Strongu, ty aktuality. Takže <laughs> to je nějaká... To je nějaká ta... To je nějaká speciální technika SEO. <laughs> tak to je strop. Tak takhle daleko moje znalosti nesahají. <laughs> Počká, to jsem asi změnil já, ne ten text. To obnovím. No. Pardon, to jsem změnil. Já jsem tam nahoře totiž měnil text, barvu, tak ono se to pak změnilo. Tohle by bylo takhle, takhle nečitelný. <laughs> tak to by bylo na průstřel. Zajímá vás náš program. Hájme slušnost, svobodu a res ty to jsou tak brutálně prázdné slova. Nechte si zaslat volební program na e-mail. Proč zas na e-mail? Dobře, když to teda chcete. Ah, u uh, la, la, la. Tak mi to zašli. U uh, la, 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 Tady ho teda damáš tak nakrmíme jim ten smart emailing. mailing Maria. Jo, a kdyby náhodou, tak nám dejte ještě email pro novinky. Ano, tady ho máš. Máš všechno. Děkujeme. Jsme rádi, že jste se k nám připojení. Krásné. Hoši, tak toto už je jako level, level tisíc u očního. Za váše, tak oni celou dobu na tom webu cílí na to, aby získali váš e-mail. Snaží se ze všech cíl až do roztrhání těla. A až konečně. Se to stane a nějaký blázený ten mail dá, tak to nemají ani zkontrolovaný, co tady píšou. Za váše vyplnění údajů. Děkujeme za váše vyplnění údajů. Jsme rádi, že jste se nám připojili. Přátelé, pokud to sleduje trikolora nebo právo žít, tak chci z toho nějaký kat, jo. Z, té, z tady té analýzy, která je sice samozřejmě free, ale free není, e, očekávám nějakou finanční jako injekci e, na můj účet. Můžete mě kontaktovat. E, poskytnu i další poznatky, které vám vylepší prezentaci. E, to se týká pro všechny e, volební strany. Říká se tomu tak? Volební strany? Politické strany jsme rádi, že jste se nám připojili. Pytle, <laughs> taky nesoulad. Ale toto je hoší chuťovka. A to jsem zvětšil, přátelé, to jsem zvětšil na 200%, jo. I kdybych vám to dal na 100%, tak opravdu takhle vás trápit nechci, jo. Toto je opravdu pro zkušené. To je opravdu pro zkušené. Propojme se, jo. Uh. Je možné, že náš e-mail budete mít ve složce hromadné nebo ve spamu. Přidejte si naši e-mailovou adresu info jako Víte o někom, kdo by se chtěl také více... Víte o, přátelé, víte o někom, kdo by se také chtěl chtěl vyzkoušet oční jako by síru? Doporučte nás. No. Chci vás doporučit. První možnost e-mailem, druhá možnost Facebook. No, tak na Facebook vás zazdělím. Dobře, to jim funguje. Bráníme normální svět. Proč si berou hesla z Globusu? Globus. Tady je svět ještě v pořádku. Nic. To je vše, tyjo, to je, ty ti dostali 22 minut, jí, tak to chci fakt jako aspoň tady 5000 na můj účet od nich. Já už nemůžu, já jsem na pokraji sil. Jdeme na další web.